Takže čau lidi, vidíte u dalšího videa, dneska jsem tady společně s Honzou. Čau. A zahrajeme si Counter Strike, budeme counter zvěstí a zahrajeme si teďka mapu Office a pak uvidíme, jak tam budou mapy. Můžete se podívat i na Honzu kanál, Honza Player 123, velký H, velký P. Jo Honzo? Co? Bez toho 123. Aha, ok, takže jenom Honza Player. Jenom Honza Player, přesně tak. Má tam dobrý vaření, všechno tam má dobrý, můžete se to podívat a můžete to dělat. Takže Honzo, musíme nějakou taktiku, aby se dosleš. Já tady, všechno za tebou. Honzo, pojď za mnou. Já si koupím deserta klasicky. Pojď za mnou, takhle. Vždycky, nádhera. Mám to jít tady takhle. Aha. Sem. Musíme tady chvíli čekat, než se to tam uklidní všechno. Zobněš na ty dveře. Vidí, jsme tamhle, no, tady do toho rohu. Jasný. A jenom, musíme, dobrý, můžu mít jen to. Tam ještě tam jsou už dávno, ale ještě nezemřel, to bude dávno. Tam. Musíš zmáčknout. Jo, takhle. Co se dolo? Jo. Já vím. Prava. Jau, zapředu. Tuch sípaj, dej. O, nahon zezadu. Dobrý, metraj. Metraj, metraj. Ze strany, ale to je... Vlevo bej, Jonzo. Ne, sakra, dostávám, dobrý. To, všichni jsou, ne, ještě někdo je tam, ale většina jich je tady nalezlý. Já je radši to obejí. Ne. To je mrtvé, a druhý pod mě tady pálí. Ne, další. To je taky mrtvej. Jsem tady za tebou. Pokyl, ale pořádně tě... se za tebou. Já jsem tady moje přebíjel a po mě tady pálili tři týpci. No, to přicházelo. No, no. Co se dá dělat? Ale tady rukujeme, já jdu zvědat. Máš, koukám, 20 HP, tak... No, já hrky mě zatím. Tak... Kryjem tě tady ještě. Musíme Honzo dojít teďka na naší základny, nebo jsme... Nebo na ten spawn, nebo jak... Hele, viděl jsem tam teroristu, jo? To je... Jsi v po... Jseš v pohodě? No já jsem teďka zemřel, Honzo, má jenom 19 HPček, takže musíš dát tak. OK. Tak já jdu tady s tím týpkem. Ten poslední je úplně někde na druhé straně mapy, takže... Já jdu s tím rukojmím tady, s tím týpkem s rukojmím. Super, ráda. Druhá je úplně tamhle někde na druhé konci mapy, takže... Jo Honzo, a když dáš Tež. Tabulátor, tak vidíš úplně celou mapu. Já vím. Ale... Jakoby... Pře odhledu ti brání tohle. Ale to je jasný. Mapu, takže je to dobrý. Takže. Ale nevidíš se nepřátelé, takže... Jsem si koupil MP9, uvidím, co to je. To jsou smajdi, Honzo. Tady. S tím si... rohem, jehle. No, mě zabil. AKčka, hlavu mi dal. To je šmejt. Já tady jdu s nějakým tím, který mě... Já jsem dneska zemřel, já tě budu spektejtovat. Který mě... Který, se kterým jsme šli předtím vodný s rukojmího. Tady seš, Honzo, nikdo tam není, jenom když půjdeš tady takhle rovně. Tady, jak jsem byl já, tak tam hodně nikdo není, můžeš jít? Všichni jsou akorát u toho rukojmího. Jak odletěl ten monitor, jeden vás, Honzo, obchází, vzadu, Honzo, za váma. Škoda. Ten sakra. Ten zabil, myslím, tady tam, co vás teďka vás zabil, tady. Teď nevím, jak se jmenoval. A tady je týpek. Pojď tam, toho musíš dát. Musím podívat na nějaký hráče naše. Tvrdý jí, hele, aha, no, tohle bude zajímavý ještě. Hele, teď to je vyrovnaný, tak bychom mohli naši možná je zabít. Hele, všechny. Yes, pěkně, 2-3, vedeme 3-2, jakoby počtem, máme přesunu. Pojďte už je, jedem. To je dobrý, máme, jo, si říkal, máme přesilu, takže bychom mohli... Ono jdou z ní ze strany. Aha, on to úplně obchází. Oni asi borci už věděj. Ne, on už to obchází. No jako asi ho zahlíd, ale on obcházel úplně někam pryč. A teďka tady ten jeden je u toho rukojmího a
On už ví, že přijdou tady odsud, takže tam míří. A podle mě aspoň, no tak my jsme prohráli teďka, protože zbývá 6 sekund a ani je to protože ani nezvedáme rukou. No, tak... Ne. Tady ten proti nám utratil v tom tukle 21 650. Teď co? Jak mohl v tady tom kole utratit? A taky, jak mohl mít za dvě kola 21 tisíc, mě teda jako vysvětli. To mě by taky docela zajímalo. Podle mě, já jsem si koupil flashbang, návnadu a výbušnej granát. Jsi tady docela někde něco koupit, že třeba dostáváš každý kolo víc peněz, že třeba dostáváš, já nevím, 10 tisíc na začátek, a tak musíš mi zabíjet a vyhrávat. My jdem tady oknem s borcama. Já jdu za tebou. A to bacha, jsou tam dobrý týpci. Musíme hezky zabít. Ale ta minulá, teda ta předminulá hra, to se mi líbilo, tam jsem dal hrozně moc killů s tím Deaglem. Pohoď ram. No tak to je hustý. Když tam nechá někdo třeba přeběhne. Já už jsem zemřel. Přeběhne to. Vidím to, kolik jich tam je, tamhle, jak tam ty náčiky střílím, já jsme tady. Vydrž, já se, jo tady, hele. Jo, tady mě zabili borci. A kolik jich tam je tamhle? Tady. Jdu se tam podívat. Koukám tady. Já tady žádný nevidím. A jsou u rukojmího někdo? Jsou tam takový červený tečky u rukojmího? Červený tečky u rukojmího. Já uzaru. Ne, nejsou červený tečky u rukojmího. Tamhle teďka proběh Honzo jeden. U toho rukojmího, u toho nápisu Central South Office Park, nikdo není. Teď je tady jeden borec. Co takové tohoto? Já jsem si říkal, já jsem tam mířil na ty dveře. Teď jsem jenom viděl tu vubří tvář tím akáčem. Poslal jsem se a ubral jsem mu 23 APček. Au, ne, jsem to koupil, já nevím, třeba šest, teda jedničku. Na konzo, jdeme zase oknem. Já to udělám takovou střelku, a to se udělám. Pojď tak, jas, pěkně. Jako. Pojď bang, konzo, tady, a tady můžeš mířit, když tak. Se dá dobře mířit za tu, teď jsem to zjistil tady. Ještě jak tady je ta kytka, tak ty můžeš střelit přes tu kytku, ale vůbec se nevidím. Takže je to úplně ideální. Hele, vidím, že tamhle je nějaká přestřelka, tak si tam jdu. Já dokonce za tebou, budu ti krýt záda, kdyby nic. Kryje mi záda. Kde? Dobrý, je dead. Zkusí toho rukojmího, uvidíme, jak daleko se dostanem. A jdem, pojď rychle. Pojď, jdeme. Tady z té strany nabíhat, protože budu... Já vím. Kryju ti záda. Pojď, tady musím. Podle mě teďka všichni jsou zaměření toho teďka druhýho, protože... Dobrý, čo mít. Hele, šup. Yes. Tamhle přesně byl teďka pejtek, teď se ho tam zajít, no. Takže já jsem se na to nejednou natrafil. Tam, no, já jsem musel zabít. Já taky. Co se dá dělat? Ta MP9 je docela dobrá, není špatná. Já mám nejradši u teroristů. To je na... Mac 10. To jsem aha, ale to je jenom u teroristů, tady je za to náhrada MP9. Jo, to jsem taky znám teda. Wow, to tam... Jo. Dobrý, my tvoje Honzo, dobrý, to je samo. Vlastní ruku jsem mohl skočit do oči. Dobrý je tam. Dokonce tam bych nachodil. Halo! To neskončí dobře. Dobrý, já jsem mrtvej. Tady vyžijí nám kille vám. Honzo, beru ruku jinýho, pojď sám a krý mě. Kde seš? Tam, jak jsme to před chvílí byli, jak jsme minulou hru brali toho ruku jinýho. Mám ho a utíkám, kam ho to je. Alo! Z druhé strany, dobrý. Zatím ještě žiju. Baha!
Baha, snajpuje tam, jo, přes to okno. Přes jaký okno? No, už se přeskočil, už se za ním. V pohodě. No co? Máš mi vysvětlit, co tam dělal ten týpek? Jaký? On mě teďka zabil. A já jsem byl už metr před tou čárou. Dobře, metr možná ne, ale jenom kousíček úplně. No, no, no. Teď úplně vidím, jak zemřeme. Ne, dobrý, to 5-2-2, to nemůžem prohrát. 2-2, pojď se borci. Jasně. Ale jeho. Aspoň jsem jim tam dorazil, rukojmího. A teďka... Berou, rukojmího. Teď dostaneme ještě... Ne, já jsem myslel, že dostaneme ještě tu 500 za to, že jsme tak týmový vzali rukojmího. Si beru asi nějakou zbraň na blízko teďka, protože potřebuju... Já si vezmu MP7. Já si beru Negev, to je takový kulomet. Jo, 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 to vím. Stejný místo. Negev má asi 150 nábojů, ne? Nebo něco takovýho, ten velký, ten těžký. Jo, to má 150, ale zase střílí jakoby, že dává menší nábojů. Strašně. Ten M249, tak ta má sice jenom 100 nábojů, ale střílí jakoby, že má větší damage a takový věci. Jasně. Nevím přesně, já si to nechci. Zbraně CSK už? Třeba. Máš flashbang? Aha, já jsem se vám nevšim. Militár, nechci. Mám F1. A to je F2. Pozdě, já jsem dal F1. No stejně nevyhrál, protože mně se ještě ani jednou nestalo, že by jakoby změnili mapu a ono by to prošlo, mně se to ještě nikdy nestalo. Mně taky ne. Nechápu teda, jestli to vůbec zde, nebo jestli to tam jenom tak prostě posandoval a scénář. Hele, tady, teď tady bude já si bitka. Hele, tady jde kubice, nebo co to je? A tak špatná bitka, to bylo úplně naprd bitka. Yes, odevzali jsme rukojmí. Tak, aha, super. Aha, bylo to 500, tak jak když vezmeš toho rukojmího. A ne když ho jakoby odevzdáš, aha. To co říkáš? Já mám granát hráče, Jauzák, jo, 34. Ani se nedokázal přečíst to jméno. Já jsem si teďka vlastně taky koupil granáty, protože jsem se uvědomil, že tady bude stejný hru. No, já mám z minulý hry, jsem získal nějaký granát nějakýho hráče. Já jsem mu vlendal místo normálního kliku, abych to mohl jakoby natáhnout. Tak jsem mu vlendal double klik a ty to vyhodíš jakoby přímo. Jo, já jsem že se ale nemíříš, ale že to rovnou prostě vyhodíš. Najednou bílej monitor, ne flashbang. Jo, to je Honza. On si vždycky, když mu někdo hodí flashbang, tak si myslí, že mu vybouch počítač. No, já jsem protože vždycky tam, myslel, že... Ono tam protože... ani vůbec není vidět, ani ty zbraně, ani mapa, ani nic, prostě je to úplně celý bílý. My jednou, když jsme malovali, no. Tak jsem měl počítač jakoby vedle v místnosti a chtěl jsem si ho na den zapojit. Uh-huh. Na malý monitor, na ten druhej. Uh-huh. Tak jsem si ho zapojil a najednou bílá obrazovka, ne? A zjistil jsem, že je rozbitý monitor. Ale asi se nějak sám opravil, protože když jsi zapojil první i druhej, tak už to normálně zase funguje. On ten malý monitor, co mám, tak je to takový ten, že jo, takový ten čtverco-obdelníkovej, jak bych to tak řekl. Vypadá to jak čtverec. A je to Acer, je to po babičce, která to měla ke 100 let starým počítači, který se sekali, když jsi byl v malování. Lidi, můžete dát taky like a odběr mě, jo? Tak určitě. Tady tu hru a skončím video, protože nechci, aby to video mělo vás hodinu, aby to byl nějaký záznam ze streamu. Tak dlouhý aspoň, ne? Takovej, to už by bylo pomalu jak stream, tyjo. Já tady takhle měřu. Nic sem nepůjdou, ale já musím obejít. To, co pak to tamhle vidím? Co to jako je to? Dobrý, myslej. Máš štěstí. Zabijem. A tady to bych možná mohl jít. Tam jen mrtvola několik se bojím, že... Jo, to už jen kde jsem. A vůbec se nevím, proč tam ta mrtvola je. Dobrý, ty jsem dal kill jeden. Pěkně se ho dodal, tyjo, to byla rána. Aha, on si tam přebíjel zbraně úplně v pohodě a najednou bum. Dobrý. Já budu radši vzít rukojmí, já se bojím na tady hazardu s životem. Honzo, je tady někde, někdo u mě, u toho rukojmího?
Já se na tebe jdu kouknout. Hele, u toho rukujmího nikdo není. Ale bacha, jdeš takhle tam za nepřátelema, jo? Už ne, už jsi odbočil. Dobrý, já jdu. On tady někdo na základně. Na základnu se běžím podívat. Tak se tam jdi podívat, protože já se bojím, že teďka tam vejdu. A... Ne. Nikdo tu není. Já to radši takhle vezmu stranou, kde by nám hodou. Opa, opatrně. Dobrý. Super. Paráda. Hra. Já jsem poslední tam. Poslední týpek jsem byl. Mhm. Takže jsi vlastně zachránil náš tým. Já zkusím možná s jenom taktiku, já chvíli počkám tamhle a pak to obejdu, protože oni už nebudou takový, protože se budou myslet, že už nikdo neobejde, protože už všichni budou nikdo. Tak já takhle hezky obejdu a nikdo nebudou taky. Jo, já jsem vešel někam, kde jsem vůbec nechtěl bejt. Já jdu radši půjdečně do mě, který zabil tady. Honzo, kde seš, já tě vidím. Já teď jdu tím podchodem a vlastně skáču na ty bedny. Jo, už tě vidím. Mám a do toho nechodil, okna. Tam zemřel týpek nějaký, jo, snajpli. A tady to video myslím, že je zatím takový jako docela podařený mě přijde. Jakože... Ale jo. Tady mám nějaký kill, kolik mám schválně killů? 8 killů a 2 asistence, tak to je docela klídku. No. Mě vždycky, když jsem natáčel s někým, tak mě to video přišlo, nebo to natáčení mi přišlo netolik blbý, protože můžu povídat s tebou, si, nebo ty se mnou, a nepovídám si tady jen tak sám se sebou tady s počítačem, že jo? Klíč, čau počítači, já jsem Honza. Čau počítači, no, přesně tak. To je dobrý, nejlepší, je když jsme tady dva, protože potom... Že jo, můžeš se sprtejt, ale můžeš si to, ale je to takový suchý, že no, tak teď jsem tady zemřel, tak teď nemám co dělat, teď tady budu 10 minut ticha, než zemřem, teda než všichni, než vyhrál prostě někdo, a pak tady jsem, mohl bych, co se tady? Jeden bod k vítězství, to je drahá. Mám ještě tady tu MP5, to je taky dobrý, takový tlumičový nástroj. Můžeš klidně. Zalíbil, co to jako je tohleto? Tyjo, kdo si vkupuje Zeus, ten je úplně k ničemu. Co to je Zeus? To je takový ten taser, vybavení. Já vlastně ani nevím, jak funguje moc. Vím, že musíš být blízko mě, ale já jsem to zkoušel. To je taser, on by ho měl jakoby, jakoby omráčit, víš, na pár vteřin. Podle mě je zabít, myslím. Když má málo HP, tak je zabít, jako samozřejmě, no. Ale já jsem to zkusil a nic se s ním nezkoušel. No, tak třeba jsi byl moc daleko, nebo jsi to střelil vedle, víš. Jo, ty jsi tady dobrý. Jo, já jsem za tebou. Mám 10 HPek, takže já budu akorát na to, naděje, že půjdu... V hlídání prostě. Taková poslední naděje, že ti opravdu budu krejt ty záda. Ona, půjdu přesně za tebou. Je tam někdo? Au! Přijdu za náma. Já jsem si říkal, ven tam totiž někdo zemřel. Já jsem si říkal. Co to je? Hele, on čel, viděl jsi to? Vidíš jo, ten zpětný záběr, jak tam je ty šipka, jak se plížil za náma. Jo, to. Já jsem právě že myslel, který je ten mrtvola, takže tamhle někdo snajpuje, teď to ukazuju na tom videu, že tady někdo prostě chodí a snajpuje nás, nebo že tady snajpuje tady nějaký ty lidi. A pak jsme se ani nestěli odečit, ale to bylo nás. Asi tak. On mě dal na pár rán. Ono někdy ti přijde, že on po tobě vystřelí jenom jednou a prostě tě zabije na jednu ránu. A pak když se uděláš na to zpětný přehrávání, tak zjistíš, že po tobě střel třeba 10krát, ale ty se prostě jako rád nepřišel. To bys to nezaznamenal, prostě. To si práce s tím, že jsi skryl záda nebo hlídal zpředek, že jo? A vůbec nezaznamenáš. A nebo se ti to může bugnout, to jsou další různý... Tady, další různý možný tady dva, jak jsme tam chodili. Jak jsme tam chodili pro toho ruku měl, tak tam jsou teď takým tý dva. Nebo nevím, jestli už nevedešli. OK. Ale? No, dobrý. Aha. Jo, on tě zabil, ne? Hele, máme velkou převahu docela hráčů. Teď bychom to možná už mohli vyhrát, protože je to 7-3. Hrajeme do 8. Ty žiješ? Ne, ještě ne, já jsem tady čel se snajperkou, oni tady byli jeden tady takhle, no pořád tam je vlastně, tady je jeden.
hnedka vedle toho, jak nás najdou minule, tak tam. A ještě tady, jak tě zabil teďka, tak tam byli dva a oni po mně začali pálit a já jsem měl jenom snajperku, takže jsem nemohl nic dělat. A... Jasný. Já to, aha, co, tak to jak jedali, teď nás tam bylo asi 8 a oni tam byli asi 4 a to byly během 20 sekund. Ten jeden týpek to byl 50% nepřátelského týmu. Navi, nebudem hnedka říkat jako, že mají hacky, protože to známe. To tam taky bylo, to tam bylo takový, když někdo je až moc dobrý, neznamená to, že hackuje, nebo je takový, jo, že podvádí. Takový, to tam bylo. Hele, baha, tady je tak, jo? Já jdu tou, tady tou stranou, kterou vždycky chodím, odstavit, ale... Já, moje nejoblíbenější mapa, prostě moje nejhorší mapa. Tak je ta, tady jsou chojný myslím, tak to je ta agency, ne? To ani vůbec nejde. Jo, moje taky. A moje nejoblíbenější asi Assault, to mě hrozně baví na ní. To hrozná sranda. Já mám strašně rád mapu Office. A Honza má ještě rád Dust 2. A samozřejmě, a to je když je to hra s bombou, tak Dust 2. Honza, prej, Honza, jak hrál, tak nehrál nic jiného než to z dvojku, vole. Já mám ráda z dvojku, protože jak bylo to starý CSko, tam se dalo hrát zatím jenom s botama, úplně to nejstarší, co bylo, jsem měl, tak tam se dalo hrát jenom s botama a vlastně furt jsem hrál do kolečka da z dvojku. Mě ta mapa tak neskutečně bavila. A je to taky, že jo, jedna z nejstarších map CSK. Takže. No, já jsem teďka, no pak jsem pyroman, nejvíce poškození hořením 66, tak jo. Takže lidi, tohle bylo vyloučení video vše, takže se vám vyrolím, můžete dát like, odběr, napsat nějaký komentář a uvidíme se do dalšího videa, třeba zhodnou, čau čau.